Čau, moje jméno je Honza a vítám tě u posledního předvánočního, respektive už vlastně úplně vánočního WhatsAppu, kde nás čeká dneska spousta věcí, například spojíme o dvou nových kolabách a bohužel, protože jsem tu sám, tak budu taky muset sám někde v průběhu videa vyhlásit soutěž o voucher na 500 Kč, kterou jsem zadával v minulém videu, takže určitě sleduj a někdy tam přijde. Na začátek tradiční pozvánka na blog, kde kromě spousty vánočních témat a tipů na dárky si můžeš přečíst taky něco o našich dvou nejnovějších kolaboracích, například tou s Kangaroos nebo tou s Apex, a my si k obou dvou za chvilku ještě řekneme trochu víc. No a ještě takový disclaimer, než se pustíme do těch žhavých novinek, tak ti jenom chci říct, že cokoliv, co objednáš teď, můžeš vrátit až, nebo taky vyměnit až do 16. ledna, že pokud si nejsi jistý velikostí, nebo tím, jestli se třeba případný dárek bude někomu líbit, tak neboj, dá se to vrátit, vyměnit cokoliv, máš čas. Počet spoluprací Foodshopu, který vydává k oslavám 10. výročí na trhu, zaokrouhl na 10. No a ta poslední je úplně ikonická a symbolická, protože je to spolupráce s Kangaroos, v pořadí už třetí, spolupráce Foodshop x Kangaroos na modelu v Ultimate 3, tentokrát s podtitulem Nocturna, který je úplně nejlimitovanější a v podstatě je v černých tónech a odkazuje na noc, na Prahu a má spoustu takových dalších easter eggů, kterých tam najdeš, například v tom článku na blogu, který jsem zmínil na začátku. No a pokud seš tady včas, tak stíháš ještě velikost, pokud ne, tak je mi to líto, protože za mě je to nejpovedenější pár a my můžeme jít dál. Další zmiňovaná spolupráce ze začátku je spolupráce Foodshop x Apex, což je kolekce ve spolupráci se značkou, která má svoje kořeny spjatý pevně s Foodshopem. No a vychází dvě trička, mikina, pásek a karabinka taková a je to v podstatě skvělý. Kolekce se jmenuje Join the Alliance a ty už ji teď můžeš kupovat na Foodshopu, jsou to super střihy, zajímavý materiály, doporučuju, užij si. Čekání se vyplatilo, máme tady vyhlášení soutěže o voucher na nákup v hodnotě 500 Kč a zadání soutěže bylo spjatý s domovýma narozeninama, který měl minulý týden a říkali jsme si, že nejhezčí přání, nejhezčí komentář k svěnováním k narozeninám vyhraje tady ten voucher. No a dom, protože tady není, tak jsem se musel samozřejmě zeptat, jaký je ten vítěznej a on mi ho řekl. A ten konkrétně vítěznej od Radka Vostřela, doufám, že to správně čtu a my ti děkujeme, Radku, dom ti děkuje a já ti částečně děkuju teda taky, proč jsem řekl to mi, protože tady zmiňuješ v tom komentáři i mě a jakoby lajky na Foodshopu, spoustu takových moc hezkých věcí, takže očekávej brzo, že ti pod komentářem přistane ještě další komentář s dalšíma věcma a k tomu, jak se dostaneš k voucheru. Takže gratulujeme a jdeme dál. New Era je úplná klasika, samozřejmě teda co se týká čepic, ale to není to jediný, což dokazuje i nová zimní kolekce od New Era na Foodshopu, kde najdeš bundy, mikiny a tak dále, tak si ji prohlídni za dostupný ceny s tvýma oblíbenýma týmama. No a když jsme u těch zimních kolekcí, tak ti určitě musím doporučit taky navštívit kategorie The North Face, kde kromě obřího množství bund, které jsou fakt velmi, velmi kvalitní a mají spoustu funkcí, najdeš třeba nově takový pantofle, které jsou jako péřovka, ale jsou to prostě pantofle ideální na kemping a takhle. Doporučuji tady tu novinku od North Face a ještě další věci, tak klikej. No a poslední zpráva je pro tebe možná ta nejlepší a dokazuje, že čekání a koukání téměř dokonce vyplatilo, protože se přesouváme na releases, kde právě teď do dnešní půlnoci se můžeš přihlásit o kolaboraci Adidas, Pharrell Williams a Billionaire Boys Club na siluetě UNMD. Klasika, která vychází roky, tentokrát úplně v novém provedení, který je takový special, především ten svršek, vypadá to jako takový hutnější Manchester. No každopádně prozkoumej, zaregistruj se a přeju ti hodně štěstí. No to už bylo úplně všechno z tohohle videa a vlastně taky úplně všechno ze všech WhatsAppů v roce 2021. Já se na tebe budu těšit i teda s domem už snad v roce 2022. A u WhatsAppu do konce roku každopádně ještě nějaký videa vyjdou. No a užívej si svátky bohatýho Ježíška a hlavně se měj dobře, odpočiň si a užij si všechno, co tě čeká v následujících 10 dnech.